Kolo, ať už jako dopravní prostředek nebo jako součást turistického výletu ke krásám Jižní Moravy neodmyslitelně patří. Pravidelně zdejší půvaby prozkoumává také region Podluží ve spolupráci s mikroregionem Hodonínsko prostřednictvím každoročních cyklovýletů. Dneska pořádá region Podluží a mikroregion Hodonínsko tradiční cyklovýlet, to je už 14. ročník. Letošní ročník jsme vybrali tady tím směrem Pavlovickým, vyráželi jsme z Bořetic. Teď jsme ve vinařství Poliak ve Velkých Pavlovicích, potom jedeme na Tančící sklepy, do Bulhar a odtamtud na Lednicko, čili do Nejtku, tam máme cíl. Je to poměrně vzdáleno od těch našich členských obcí, tak naše manažerky se samozřejmě snažili a i gestoři tohoto cyklovýletu, což byl pan Kreml a pan Nosek a pan Brhel, a připravili příjemný program a samozřejmě za to patří poděkovat taky sponzorům, firmě Světelský, Megawaste a DRFG. A myslím si, že dnešní den bude příjemný a lidem se bude líbit na této akci. Letošního zahájení výletu se ujal prezident Kraví hory Václav Petrásek. Poté se cyklisté vydali přes Velké Pavlovice do Bulhar a sportovní den zakončili v Nejtku. Také již zmínění sponzoři se rozhodli tuto trasu prozkoumat. Jsme vlastně firma, která se snaží tady vytvořit jakoby koncept České investiční banky. To znamená místa, kde ten český člověk může odevzdat své peníze někomu, u koho ví, že neodveze do zahraničí, ne do Rakouska, do Německa, do Polska, ale kdo je tady v té České republice, zase do něčeho zainvestuje, něco tady postaví, do nějaké firmy, nemovitosti nebo do nějakého projektu, a tím pádem vytvoří tu sekundární přidanou hodnotu tady u nás. To znamená pracovní místa, a to je sport. Jo, je to Kometa, to tady, ten cyklovýlet, jo, jsme hlavním sponzorem třeba malého fotbalu, jo, celé ligy, jako v České republice a podobně. V Praze sponzorujeme Klokany, jak se jmenují, Bohemku. Jo, znamená, tohle to jsou jakoby věci, které jsou pěkné, které ty lidi baví, které my máme rádi, oni to mají rádi a díky tomu jsme sobě výrazně blíž, než kdyby jsme byli jenom nějaká tvář na billboardu. Naše firma se zabývá výstavbou cyklostezek v regionu, proto podporujeme i akce podobného typu. Zdravý životní styl, dneska máme krásné počasí, myslím si, že se akce vydařila. Jak se vám na dnešním cyklovýletě líbí a proč jste se ho jako firma rozhodli sponzorovat? Cyklovýlet je skvělý, počasí nám vyšlo krásně a ten důvod pro sponzoring je proto, protože z naší povahy firmy komunikujeme se starosty, s obcemi a rádi podpoříme tady takovou sešlost, skvělou věc, kdy lidi si vymění své názory, můžou si vyměnit své kontakty a ještě se u toho skvěle pobaví. Vydat se na trasu dlouhou 25 km není jen tak. Bez pochyby to chce důkladnou přípravu či dobrou fyzickou kondici. Valná většina účastníků však měla neustále úsměv na rtech a byl na nich znát kladný vztah k cykloturistice. Já jezdím na kole poměrně hodně a rád, takže žádná velká příprava nemusela být. Jak se vám tu dneska líbí? Co říkáte na trasu? Trasa je hezká, máme krásné počasí, trošku vítr, ale vítr je kořením cyklistiky, stejně jako kopce, takže paráda. Jaký máte vztah ke sportu obecně a k cyklistice? Tak ke sportu pozitivní, tak jak se vždycky říká, protože jsem bývalý atlet, takže k tomu sportu mám hodně blízko a cyklistika to teď, nechci říct na stáří, ale s tím přibývajícím věkem je to příjemné povýražení, bych řekl, a ten dnešní den zrovna vybízí k té cyklistice, takže já jsem strašně rád, že jsme si mohli dovolit tady dneska vyjet si a využít toho krásného počasí. Paní starostko, jak se vám líbí letošní výlet a co říkáte na trasu? Tak trasa je vynikající, žádné velké výškové převýšení, takže to nám vyhovuje. Je docela teploučko, ale zase pofukuje větřík, takže spokojenost. Zase poznáme jiný kraj a jiné oblasti. Dobrý nápad. A hlavně dobře, že se to přeložilo na tady tento termín. Letos se Jihomoravané vydali na jarní cyklovýlet již po 14. A tak není divu, že se organizátoři snažili trasu naplánovat tak, aby cyklisté poznali zase další nová místa, na kterých nebyli a na která se třeba rádi budou vracet. Protože nás jezdí strašně moc, tak se snažíme jezdit mimo komunikace, které jsou frekventované, a vzhledem k tomu, že za těch 14 ročníků už jsme ten vlastní region Podluží a okolí toho Hodonína celkem dost projezdili, tak se snažíme i ty okrajovější a vzdálenější lokality tak, aby jsme vždycky při té cestě objevili něco pěkného a nového.
Takže myslím si, že ty zastávky, které byly tady v tomto ročníku, takže všechny uspokojili a přinesli nějaké nové poznání. Mnozí v těch místech ještě v životě nebyli a myslím si, že i té náladě to jaksi prospěje a že se ten den ocitneme trošičku mimo ten běžný život a podíváme se, jak je okolí té naší jižní Moravy pěkné.